nicht nur sein. Zwack. Tyhle plečky, já myslím, že narážíš na tu side action. Ne. To jsou hrozný plečky, jo. Ale tu plečku v záru bych si líbit nechal. Jo, takže tady. Víš, že to tam je. Proč jde tak rychle, ty vole? Protože ty jedeš pomalu, ty vole, tak chápe. Normálně na poslední stání. Proč mlátíme to Pilatuse? Ne. Hele, pijáči, jo. Za to měli na ruzini, pak jim skoloboval přiďák, když stáli na stání. Ne?
tak jestli to tady můžu žužlat, že budeš na jedno kolečko, a no, nechat je po jednom kolečku tahat, žádný hrbol ti to tady nerozese. Ty nám vyklívání, ty to ty hodně prouklep, zlepí to do víra, můžlep, zlepájí. Hele, zajíc, dostaň ho. Kde? Levo tam. Koukaj mu uši. Dáme si ho péče.